ještě háček. Ahoj, bomblášci! Ahoj, holky! Ahoj, kluci! Prázdniny jsou dávno za námi a to znamená hola hola! Všechny malé děti školka volá. 2 měsíce utekly jako voda a nastal čas vrátit se zpátky mezi kamarády. Čeká nás nový školní rok plný her, vyrábění, zpívání, učení. A taky pravidel, protože bez nich by to přece ve školce nefungovalo. To už vím i já. A přesně o tom bude dnešní video. Zahrajeme si několik různých situací, ve kterých si ukážeme, jak se ve školce nechovat. Tak pojďte s námi do školky! Takhle se ve školce nechováme. Puzo! Dej mi ho! Nech toho, to je můj had! Já si s ním chci teď hrát! Já si s ním chci taky hrát, nech toho! Co to? No, tak si ho nech, no! Děkuju. Hádky ani násilí do školky nepatří. Za žádných okolností druhému neubližuj. Kachnička dobrý, autíčko taky, žabička hezký a... No jo, zase vláček. Vláček, ale kdo má vláček? No jo, vláček, bambuláček. Bambuláčku! Bambuláčku! Je. Ano, paní učitelko, co jste chtěla? Co zase ten tvůj nepořádek? Je, a jo, vedle to mají uklizené. A já tady mám takový to ne... tak já to, paní učitelko, uklidím. No, tak do toho. Jo. V šatně má každý své vlastní místo na věci, které si udržuje v pořádku a čistotě. To platí i pro tebe. Taky ti to tak chutná? Jo, strašně. Mně taky strašně. Co je? Bambuláčku, nejsem špinavá. Ne, nejsi, jenom trošičku. Bambuláčku, ty máš něco na čepice? Je, a ty máš něco na tom svém nosánku. Výdelně v klidu jest na svém místě a nedělej nepořádek. Nejsi přeci čuně. Pojďme si spolu hrát. Najdi nějakou hračku. Výborně. Zapni lampu. Výborně. Pojďme si spolu zaspívat. Nauč se písničku s abecedou. Nikolko, půjč mi ten Infinifan domeček. Já si s ním chci taky hrát. Bambuláčku, nezapomněl jsi na kouzelné slovíčko? Je, promiňte, paní učitelko, já jsem na to kouzelné slovíčko úplně zapomněl. Nikolko, prosím tě, půjčíš mě ten Infinifan domeček. Já si s ním chci taky hrát. No jasně, tady máš. Děkuju. Pojďme se spolu hrát. Popros, pozdrav, poděkuj, omluv se. Ani ve školce nezapomínáme na kouzelná slovíčka. Bambuláčku. Co je, paní učitelko? Pšt, zbudíš ostatní, buď potichu. Je, promiňte, ale mně se nechce spát. Tak spinkej. Jo, kdyby to šlo, tak bych spinkal. Tak zkus počítat bambuláčky. Jo, jeden bambuláček, druhý bambuláček, třetí bambuláček, čtvrtý bambuláček. Pokud se ti ve školce během spaní zrovna spát nechce, tak neruš ostatní, kteří spát chtějí. Je, Nikolko, já mám nápad. Zahrám si takovou hru, kdo nejdál dohodí autíčko, vyhrává, jo? Tak jo, tak jdeme na to. Jo, jdeme. A já to odstartuju, jo? Tak pozor. 3, 2, 1, teď! Bambuláčku, mu upadlo kolečko. Je, Nikolko, co budeme dělat? No já nevím, bambuláčku. Já taky ne. Žádné věci neničíme. Ani ty, které jsou ve školce. Nikolko, ty máš krásnou vysokou věž. A Nikolko, podívej, a není věžička. Ach jo, bambuláčku, co jsi to udělal? To se přece nedělá. Svému kamarádovi neničí jeho výtvor nebo hru. Ani tobě by se to nelíbilo. Tak to nedělej.
paní učitelko? Ano, Bambuláčku. Já jsem, paní učitelko, potřeboval čůrat. Jak jakože jsi potřeboval? No, už teď nepotřebuju. A je. Víš co? Půjdeme tě převléknout a příště, když budeš potřebovat, tak mi to řekni, ano? Ano. Když potřebuješ na záchod, neboj se to říct paní učitelce, ta ti pomůže. Tady má Nikolka nějakou super hračku. Je, tak já si ji půjčím. Hi, to je bezva. Je, to je krásný notebook. Tak pozor. Najdi první písmeno slova košile. Košile? Slovo košile začíná písmenem K. Výborně. Jupí. Ahoj, Kajuško, to jsem já, Bambuláček. Já ti volám z nového telefonu. Infinifan, hihi. Co říkáš? Co? Jo, hihi. Jo, to. Bambuláčku, to je moje hračka. To mi včera mamka koupila hračka z tvých bambuly. No jo. Proč ji bereš bez dovolení? Neber druhému bez dovolení jeho věci. Když si chceš něco půjčit, vždy se nejprve zeptej. Tady je nuda. Já jdu ven. Nikolko, kde je Bambuláček? Já nevím, on tady před chvíli byl. Tak kam šel? Bambuláčku, kam jsi šel? Nemůžeš přece utíkat bez dovolení. Já už jdu, paní učitelko. Paní učitelka musí vždycky vidět, kde jsi. Tak bez jejího vědomí nikam neodcházej. Máme tady další parádní obrázky od vás. Krásný obrázek z barevných papírů pro nás vytvořila skvělá 6letá Marianka. Vaneska malovala svůj obrázek se sestřičkou Kristýnkou a s ním nám poslala i krásné náramky. S barevnou lamou nás moc hezky namalovala šikovná malířka Josefínka. Mirinka nás parádně nakreslila s velikým kočičím hrádkem, jo! Elenka nám poslala roztomilý obrázek, na kterém nám to moc sluší. Rozárka a Karolínka namalovali nás dva se sluníčkem, srdíčky a kytičkou. Na houbách nás krásně namalovala další Bambulka a Málka. Eliška nám poslala tento krásný veliký obrázek nás a našeho studia. Na pódiu na koncertě nás namalovala šikovná Bambulka ze Slovenska Kika. Tento obrázek je bambulkově barevný a nakreslila ho šikulka Klárka. Na dovolené na pláži nás překrásně namalovala další kámoška Josefínka. Na tomto obrázku jsme na hřišti a nakreslila ho Emička a Maxík s mamkou a taťkou. Péťa z Mikulovic krásně namaloval mě z balónky a mávající Káju. Julinka nám poslala tento parádní obrázek a krásné náramky. Mňau! S velkou krásnou kočičkou nás nakreslila 6letá Julinka. Laurinka nám poslala svůj krásný obrázek pro potěšení a moc nás potěšil. 5letá Emička namalovala nás dva a dvě veliká růžová srdíčka. Tento puntíkatý obrázek se mi moc líbí a namalovala ho Valinka. Esterka malovala svůj obrázek s maminkou a namalovala nás dva, lamu a sněhuláka. A jako poslední tady máme tuhle krásnou lamu, kterou jsme dostali na koncertě od jedné z vás. Moc vám děkujeme! Chceš nám i ty poslat obrázek? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. A můžeš nás namalovat třeba ve školce. Těšíme se na vaše další obrázky! Tak co? Co na tahle školková pravidla říkáte? Budete je dodržovat? Vsadím bambuly, že jo? Pokud se vám dnešní video líbilo a chtěli byste, abychom natočili podobné akorát ze školy, napište nám do komentářů. A taky nám nezapomeňte dát odběr a lajčík. Uvidíme se zase příště, buď tady na YouTube, anebo na naší bambulkové party. Mějte se bambulkově a nezapomeňte, máme vás moc rádi. Ahoj! Ahoj!